Vítejte u dnešního videa. To, kolik vám je let, určitě všichni dobře víte. Tento údaj se odborně nazývá skutečný nebo také biologický věk člověka a od doby vašeho narození se nezadržitelně navyšuje. Naproti tomu má ale každý člověk i takzvaný mentální věk, který udává naši mentální vyspělost. Není pokaždé pravidlem, že oba zmíněné věky jsou na stejné úrovni, a tedy i když nám je například 20 let, náš mentální věk může dosahovat stupně vyspělosti 15-letého puberťáka. Superman, I believe I can fly. Náš mentální vývoj je totiž ovlivněn mnoha faktory, jako je například naše vrozená povaha, výchova, podmínky, ve kterých žijeme a tak podobně. Skutečný a mentální věk se proto mohou u některých lišit i o řadu let. Zajímá vás tedy, jak jste na tom vy? Pokud je vaše odpověď ano, tak tady pro vás máme krátký test, který vám váš mentální věk pomůže určit. Postupně se vás zeptáme na 10 otázek. A vy vždy vyberete jednu ze 4 odpovědí. Každá odpověď je ohodnocena jiným počtem bodů. Své body si průběžně zapisujte a nakonec sečtěte dohromady. Váš mentální věk se pak dozvíte na konci videa. Tak se pohodlně usaďte a začínáme.
Odpověděli jste poctivě na všech 10 otázek? Nyní své body vyplývající z vašich odpovědí sečtěte a za malou chvíli se dozvíte, jaký je váš mentální věk. Pokud bude vyšší než váš biologický věk, tak jste pravděpodobně vyspělejší a inteligentnější než vaši vrstevníci. Naopak nižší mentální věk poukazuje na vaši zaostalost oproti normálu. Pokud je váš výsledek v rozmezí 350 až 400 bodů, váš mentální věk je 4 až 9 let. Znamená to, že máte velmi dětinskou a hravou povahu. Štěstí a zábavu najdete téměř za každé situace. Pokud je váš výsledek v rozmezí 300 až 340 bodů, váš mentální věk je 9 až 16 let. Váš mentální věk je v pubertální fázi. Občas jste jak utržení ze řetězu a pravidla pro vás nemají žádnou váhu. Zatím je vaše chování celkem nepředvídatelné. Pokud je váš výsledek v rozmezí 250 až 290 bodů, váš mentální věk je 16 až 21 let. Víte, kdy je třeba k věcem přistupovat zodpovědně a kdy je naopak čas pro zábavu. Dokážete vystupovat profesionálně, když je to potřeba, ale občas se může projevit i vaše neskušenost. Pokud je váš výsledek v rozmezí 200 až 240 bodů, váš mentální věk je 21 až 29 let. Váš mentální věk dosáhl hranice dospělosti. Většinu času se chováte vyspěle a na úrovni. Jste inteligentní a sebevědomí. Také můžete mít velmi vysoké cíle a ambice vše dotáhnout do konce. Pokud je váš výsledek v rozmezí 150 až 190 bodů, váš mentální věk je 29 až 55 let. Váš mentální věk poukazuje na dospělého jedince. Máte sice skromnější potřeby, ale za každé situace působíte vznešeně a nad věcí. Ve společnosti se chováte slušně, rádi mluvíte o sobě a svých zážitcích. Pokud je váš výsledek v rozmezí 100 až 140 bodů, váš mentální věk je 55 let a více. V tomto případě je váš mentální věk na úrovni starší generace. Uspokojíte se s málem. Je pro vás důležitá rodina a vztahy. Moderní technologie a problémy mladších lidí vás moc nezajímají. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.